Chci taky! Čekej, páde s námi, vole. Koutek, pojď do toho, pojď, svítí se! Jdeš ty virus? Není, kámo. Není, tam je. Lindeš. Řízení, tam je volno. Kurva, já jsem mokrý. Nekecej, jo, jsi natočený. Teď to na Facebooku uvidí. Je to hluboké? Nekecej, oni tam všichni půjdou. Kurva. Co tu máme ještě křičet? Ale kde se pak usadí? Na slunko. Ty vole. To kurevsky musíš být najebaný. Já teď nej. A to nej. Nekecej. Ne, Koutek! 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 Ne! Ne, Koutek! Do prdele! Hej, koupaliště tady, 10 korun zásluh. Pane vykoupat? Já taky ne. Jak si taky říkám? Já taky. Já se nemůžu umít doma, my nemáme sprt. Ať to tak vypadá. Skákejte tam, kurva. Hej, Lindu, že už jsem to pivo vypila. Skáčeš? Jo. Já tež. Počkej, já to oddálím. Pořád to není oddálené? Počkej, je přiblížené? Já vás natáčím. Nedělej. Nedupej! Ty pičo. Fuj, to je skvělá. Já jsem nechci. Do prdele. Taky vole. Kurva! Hej, pane, za tě zabít. Kdo tam skočil první? Ty. Kurva. Druhý? Pavlíku, jdeš? Ani za piču. Spáčeš ještě? No tak čaute.